Dobrý den, jmenuji se Pavel Kosatík a chci představit svou novou knížku, která se jmenuje Čeští demokraté. Je to 50 životopisných profilů českých demokratických politiků za posledních asi 150-160 let od Františka Palackého, kterým to začíná, po Václava Klause, který je tam poslední. Ta knížka vznikla z jakéhosi mého pocitu neúplné spokojenosti se stavem české demokracie. Mně se zdá, že mě, netrpělivému člověku, se zdá, že je přece jenom dost formální. My máme zastupitelské sbory, volíme do parlamentu, do zastupitelstv na všech úrovních, vlády vládnou, justice soudí, média to nějakým způsobem všechno kontrolují, ale tato formálně nastavená pravidla nebudou fungovat, pokud nebudou vyplněná kvalitním lidským obsahem. Pokud v těch volbách, ke kterým pořád chodíme, nenavolíme lidi, kterým budeme důvěřovat, a ta důvěra se nám vyplatí, kteří nebudou uzavírat nečisté obchody proti vítězi voleb, kteří se nenechají tak snadno skorumpovat, jak to býváme svědky. A to moc nefunguje a mě jako netrpělivému člověku to vadilo, a tak jsem si řekl, že část té odpovědi na tu otázku, proč to tak je vyložitelná právě těmi životopisy předních českých demokratů. Lidi, kteří to mysleli dobře ve valné většině, kteří toho pro tu zem udělali hodně, kterým záleželo na tom, aby sloužili ostatním, a kterým se to ne vždycky vedlo, ať už vlivem svých povahových nějakých vlastností nebo vnějších okolností. Všichni víme, jaké osudy naše země měla ve 20. století a že to, že jsme byli uprostřed Evropy, tak se na nás podepisovalo zájmem různých nečistých velmocí v té době. Takže jsou to životopisné kapitoly, které se snaží o to, aby byly psychologicky plastické. Já tam píšu, že to nejsou pomníky nikoho. Ani Masaryka, který tam je, ani Edvarda Beneše, ani Václava Havla. A zase na druhé straně, když jsou tam lidé mravně velmi sporní, jako je třeba namátkou Zdeněk Nejedlý, to možná někoho překvapí, proč tam takový člověk je, ale mně se zdálo, že by tam měli být i padlí andělé demokracie. To znamená lidi, kteří začínali dobře, od kterých ta společnost i hodně očekávala, kteří se pak sami zkazili svou vlastní vinou. Čili já tyhle ty lidi neomlouvám, ale snažím se tam ukázat, že to, že je někdo demokratem, neznamená, že to má předplacené na celý život a že je předem spasen. Tak to podle mě určitě není. Ty kapitoly jednotlivé jsou doprovázeny poměrně velkým množstvím obrazového materiálu. Snažili jsme se, aby i ten hodně vypovídal, aby byl originální, snad je. Jsou tam biografické boxy, aby příznivci tvrdých faktů tam ta fakta našli, ale jak říkám, důraz je na interpretaci, na jakémsi psychologickém výkladu těch lidí. Nejsou to pomníky, nejsou to sochy, nejsou to ani nějaké, věřím, podrazy nebo nějaké zlomyslnosti. Je to prostě snaha vyložit lidi, které často známe, nebo které máme minimálně v povědomí jinak, a to tak, aby to posloužilo té současné dnešní politické situaci, aby nás v ní bavilo žít. Co ještě k tomu říct, možná vyjmenovat některé lidi. Jsou tam v knize Čeští demokraté, možná někoho překvapí, že jsou tam i Slováci, tam Dubček, je tam Milan Hodža, je tam samozřejmě Milan Rastislav Štefánek. Snad to nikomu nebude vadit, ten důvod je evidentní. Jsou to lidé, kteří prospěli celému československému státu a myslím si, že by byla hanba, kdyby je dneska někdo eliminoval jenom proto, že se narodili mimo hranice dnešního Česka a mluvili maličko jiným jazykem.